Dobrý den, jmenuji se Petr Bareš a rád bych vám představil váš vysněný byt, který prošel kompletní a velice povedenou rekonstrukcí. Nachází se v oblíbené lokalitě Prahy 8 Bohnice a je zde veškerá občanská vybavenost. Pojďte se na něj podívat. Díky kompletní vybavenosti se zde volno nechá trávit všemi možnými způsoby. Těším se na prohlídku. Naschledanou.